Ahoj naši kudrnovští diváci, jistě si říkáte, co to je za nové video. A já mám vedle sebe Jirku Kaláta, který nás vezme do Estonska. Je to naše místo, jeho srdcovka, a my jsme si řekli, že tam vyrazíme po zemi i na kajaku. Jirko, dříve po zemi nebo dříve na kajaku? Hele, pojedeme dříve po zemi, nejdřív se tam totiž musíme dostat. Skočíme do autobusu a odjedeme přes celý Polsko a možná se ještě zastavíme na takém krásném místě Hora Křížů a potom zamíříme přímo do Estonska. Super. Máme si něco zabalit konkrétního sebou? Hele, hodí se spoustu věcí, že jo? Ale třeba rozhodně třeba nepotřebuješ pivo, to tam mají dobrý. Ale budeme na kajacích, takže nějaký boty do vody se rozhodně hodí. Hodí se něco proti komárům, protože přestože tam, kde budeme nejvíc, tam nejsou, ale ve vnitrozemí tam jich je hodně. Takže to. No a potom může foukat, takže určitě nějakou větrovku nebo něco, co neprofoukne. To jsou asi taky tři velké věci. Super, takže diváci, zabaleno máme. Jirka, náš kudrnovský průvodce v Estonsku je připraven. Mě napadla jenom jedna věc. Jsou různé velikosti kajaků, nebo se tam vejde i na abnormálně velký člověk? Hele, zatím jsem ještě nepotkal člověka, který by se mi nevešel do kajaku. Takže tohohle strachu jsme se taky zbavili. A Jirko, jedem. Jedem? Takže jsme dojeli. Aha. Ten náš základ a to, co my děláme a to, kam jedeme, tak je ostrov Sarema. My se budeme pohybovat trošku jinde po Estonsku, ale ta Sarema, ta je pro mě nejdůležitější, největší srdcovka. Je to obrovský ostrov, má asi 200 km na dílku a my ho vlastně během té doby, co budeme, tak prakticky celý nějak projedeme, prozkoumáme, protože ono se říká, že Sarema je takový hodně zvláštní kus Estonska. A nejdeš tam úplně všechno, krásnou přírodu, a hlavní město Kuressaare, ta fotografie, co vidíme, je úplně božský biskupský hrad, který popisuje částečně historii toho ostrova, ale je to fenomenální místo. A co je skvělý, když tam přijíždíš každý rok, tak je vždycky jiný, protože Estonci renovují a renovují fakt brutálně rychle. No a když už si užijeme ty historie, tak se dostaneme na pobřeží. A pobřeží je limovaný majákama, který teď už víceméně neplní tu funkci, kterou dřív, ale slouží jako pozorovatel na ptáků, anebo se na ně dá vylíst a může z toho prostě koukat. Takže to je jako super věc. A většinou to děláme tak, je tam jeden maják, na který my můžeme vylíst. Tam je spíš taková sranda. Není to pro, jak bych to řekl, citlivky, protože ten maják používají ptáci jako záchod, takže je to taková docela divočina. Už jsem měl strach, že to bude špatné pro lidi, co mají strach z výšek, ale jestli jde diváci jenom o tohle, to se dá zvládnout a vydržet. Hele, je to víceméně tady o tom. Tak to není ten moment, kdy si mají vzít naši účastníci zájezdu boty do vody. Ne, ty boty do vody a ty se spíš hodí za prvý. A kvůli jedné cestě, kdy půjdeme pěšky, relativně dlouhý kus, a za druhý, když jsi na těch kajacích, tak velkou část toho pobřeží tak jsou kameny. A je to příjemnější, když člověk má na nohou boty, přece jenom může šlápnout na nějaký kamínek nebo na nějakou větvičku nebo na cokoliv. Takže proto ty boty. To je prostě fajn. Super. A tady to, co tam teď je vidět, ta fotografie, to je taková estonská specialita, saremácká, protože Sarema byla dlouhou dobu uzavřený ostrov, vojenský, nikdo tam prostě nesměl, ale teď už se tam prostě může jezdit a zbyly tam vojenské pevnosti. No a Estonci udělali úplně fantastickou věc, vlastně všude, po celém Estonsku. Oni tady ty vojenské oblasti prohlásili národníma parkama. Takže žádní developeři, vůbec nic, že krásné lesy, hluboký, pláže, příroda, akorát tam občas jsou takovýhle zrudnosti, betonový, ale oni zmizí za chvíli, oni za pár let se prostě rozpadnou. Platí se do národních parků vstupný, nebo ale je to zdarma? Neplatí se vůbec nic, je to naprosto zdarma a je to fakt jako božský. Jo. Je to plný zvěře, už tam je takovou krásnou zmii, teda zmii užovku, pardon, a jsou tam i zmije, jsou tam losy, jsou tam divočáci, lišky a práce je božský, tak my většinou spíme venku, spíme pod čerákem, ve stanech, na plážích, prostě kde to jde. A tam hodně často prostě po ránu tam okolo se probudíš a tam předstane los, prostě takhle žere úplně v klidu, tak se vyfotíš, nevyfotíš většinou, jsi rozespalý a vyděšený. Ale každý rok, co jsem tam byl, tak jsme vždycky viděli aspoň jedno losa, aspoň jedno. Je třeba se při téhle cestě něčeho bát? Říkal jsi, zmije, losy, volva mají losí test, je to jedno z nejnebezpečnějších zvířat na severu. Je potřeba mít nějaké obavy, nebo to prostě je to tak. Je v pohodě. Člověk musí být opatrný, když řídí. To je taková ta jako jedna chvíle, kdy se nám hodně často stane, že třeba ten nos jako vyběhne, ale jakož tam jezdíme léta, tak už jsme na to trochu připravení a ono hlavně spoustu těch cest na Saremě je takových docela prašných a tak, ani nemůžeš rychlejc. To je nebezpečí. A potom jsou tam hadí zmije, se přiznám, že mám panickou hruzu z hadů, takže my, když jsme poprvé přijeli do zmijoviště, kde jsem viděl asi 15 zmí najednou, tak jsem se jako fakt vyděsil. Ale je to asi stejně jako v Čechách, není to nějak, jako, nějak víc nebo méně, je to přibližně prostě to samý, takže úplně v pohodě.
pro ty, ve kterých hrklo. Nebojte se, hadů se nemusíte ani losů bát. Jo. A propos, stíráte losy? Já moc ne. Já jsem, jako já nemám na to štěstí, víš, takže to... Já mám štěstí v lásce, tak nemám štěstí ve hře většinou. Takový, my jsme jako... se dostali oslým ústekem od hazardu zpátky na Saru. Tak a tohle to vlastně to jsou ty krásné pláže, jo. To je prostě na tom božský, že na té Saremě je 13 lidí na kilometr čtvereční, což oproti Čechám, kde je 130 lidí na kilometr čtvereční, je to prostě markantní rozdíl. Takže to je jako fakt jako super. A já jsem tam hlavně, nebo jeden z prvních důvodů, proč jsem tam jel, tak je tady ten malý ostrov Vilsandy a on je hodně dobrý v tom, že se na něj dá dojít pěšky. Prostě přes spoustu ostrůvků tam prostě dojdeš pěšky. A my když jsme tam šli poprvé a děláme to každý rok, tak prostě jdeš přes ty různý malý průrvy a já když jsem tam byl poprvé, tak volám na infocentrum paní a říkám, paní, prosím vás, dá se na ten ostrůvek dojít? A paní mi říká, to tady dělají tříletý děti, to je úplně v pohodě. Tak jsme tam vyrazili a takhle to vypadalo u toho nejlepšího a nejjednoduššího přechodu. Protože ono zrovna foukalo a to Baltské moře se prostě zvedlo a tak. A nakonec jsme to taky přišli. Takže to jaká tam je hloubka orientačně? Hele, orientačně jsou místa, kde je poprsa. Mě? Spíš jsem přemýšlel na to, jak velké jsou tříleté estonské děti. No já jsem se taky ptal, jako říkal, že ještě zavolám a zeptám se, ale oni asi počítají s tím, že tatínko vezmu na koníčka a peru na koníčkovi. Ale jinak, jinak té vody je málo, středně, ono fakt hodně záleží, protože Balt nemá příliv a odliv, ale ta hladina se mění podle větru. Takže když hodně fouká, tak ta hladina se zvedne, prostě už málo, tak míň. Ale myslím, že z pěti pokusů jsme to jenom jednou neprošli a to bylo jenom kvůli tomu, že jsme sebou měli holky nemocný a tak se jako nechtěli brodit. Ale nějaký to skvělý zážitek, je to jako paráda. A voda je studená? Nebo se... Hele, to jako definuješ studenou vodu. A... Ale třeba naše holky... Žádná tam... definice mě diváci nenapadá. Kdyby náhodou jste se chtěli zeptat, jak moc studená je voda v Estonsku, vyražte s Jirkou a on vám to na místě řekne sám. Rád ukážu. Jako. Jo. Jo? Třeba naše holky se koupají každý den. Někdy okay. Dobrovolně, někdy ne, ale každý den. Takže jde to. Ta voda má tak 18-19 stupňů, takže na koupačku to je, prostě na raní je to úplně v pohodě. A když se třeba člověk převne na kajaku, tak to taky jako jde. Jako není v tom žádný problém. Žádná hrůza. Jo, ale prostě to pobřeží, ty majáky, to je prostě božský. A vím si, že na tom ostrově Neville Sandy, tady ta fotka byla focená ve dny, kdy na tom ostrově byli 4 turisti, já a moji 3 kamarádi, nikdo jiný tam prostě nebyl. A to je nejnavštěvanější místo, celý Saremi prostě, jo. To je úplně božský. Prázdný pláže, všechno jenom pro tebe. No diváci, kdo byste chtěl opravdu vyrazit na místo, kde kromě vás a Jirky nikdo není, tak Sarema? No jasně, ostrov Sarema. Na ostrově Sarema to stojí za to. Kromě pláží, úžasných jako scenérií, co jste ještě dělali? Hele, jíme. Jíme a pijeme. To děláme velice často. A tohle je třeba věc, proč já to tam mám hrozně rád, že v Estonsku obecně, ale na Saremě taky, tak všude najdeš kempoviště. Co 20 kilometrů je prostě kempoviště, kde máš grill, kde máš prostě stůl a všechno. Dokonce tam jsou kadibudky a v těch kadibudkách je toaletní papír. Jsi 20 kilometrů někde úplně v tahu v přírodě to je ale super, a tam je prostě jako toaleťák. A právě jsou tam takovýhle ohniště, kde se dá krásně vařit, a spíš teda grilovat. Ale jak je to se dřevem? Dřevo ale, si scháníte nebo no, je tam připravený v nějakým... Právě, že nemusíš udělat jako vůbec nic. V nějaký kůlně. Je tam kůlna, ta kůlna je plná dříví. Je to vlastně o tom, že místní rangeři, oni prostě nechcou, aby tam ty lidi prostě pobíhali i v tom malém počtu a někdy káceli stromy. Vždycky prostě přijedou, je tam hromada dříví, je tam většinou sekerka, pilka, nasekáš a tak. A co je boží, nebo jako z mýho pohledu, já tam jezdím 10 let a vypadá to furt stejně. Není to zničený, není to rozbitý, furt to tam je, furt je tam dřevo. A nikdy se mi opravdu nestalo, že bych tohle musel řešit, jako parádní servis. To je super. Co to vidí diváci na obrazovce? Ale tohle mluvil to je... si o jídle? Mluvil jsem o jídle, protože a Estonsko je skvělý na jídlo, nebo respektive já mám rád estonské jídlo, ono je trochu podobný a tomu českému. Tohle to je, a pokud jsi v Estonsku, tak je to selianka. Jo? Pokud jsi kdekoliv jinde, tak je to boršť. A Estonci, oni s Rusama mají taky jako zvláštní vztahy, takže i tady to národní jídlo, které se tam jako jí, tak se mu říká selianka a je to víceméně polívka se zeleninou, se smetanou a dělá to každá ženská jako jinak. A když tě pozve na tu domácí, tak je to super a to se jako jí a je to perfektní, dá se to koupit i v zavařovacích sklenicích v obchodech, je to fakt jako božský. Jak moc je v Estonsku draho?
Mluvil jsi o pivu, mluvil jsi o tom, když se dostaneš k nějakému místnímu jídlu. Mm-hmm. Jak moc má Čech hluboko do kapsy? Hele, tohle to je vlastně otázka taková, že v obchodácích, v supermarketech, je to plus minus stejný jako u nás. Já většinou říkám třeba 10% jako navíc, ale co se týká třeba restaurací nebo jako hospod, tak pivo stojí třeba 4 eura, 5 euro a třeba večeře nebo taková normální jídlo třeba kolem 10 euro. Takže tam je jako znát v těch službách, ty jsou dražší a ten nákup v supermarketech je vlastně víceméně hodně podobný jako tady. No. Takže jako my, když tam právě jedeme, tak nakoupíme třeba na 3-4 dny dopředu, koupíme chleba, který je hrozně vtipný, protože je sladký, oni jdou všeho odspůl cukr, takže nejít slaný chleba je docela občas zábavný. A můžu koupit takovýhle, to jsou krvavý jelítka, který se tam dělá. Dělá se tam spoustu věcí se zelím, s masem, s vepřovým, kroupy a tak. No a to, co je vidět ten chlebíček, tak já tomu trochu říkám občas jako estonská pomsta. Protože, v jakém smyslu? Hele, jak každý člověk. Před požití nebo po požití? No, spíš během požití. Já vždycky každého člověka, co sebou vezu, tak většinou na lodi, na trajektu, na starému, ho donutím tohleto sníst. A to je šíle, kdy mi lidi 100% věří a když jim říkám, že to je dobrý, tak mi to věří. A on je to sladký chleba, slaný máslo, slaneček, cibule a vajíčko. A ta kombinace je opravdu hodně, hodně děsivá. A já jsem dostal normálně dostal chuť. Ale to je skvělý, oni všichni dostanou chuť, pak to okoštují a už nikdy nedostanou, takže to je v pohodě. A tohle je jako úžasný, že to koupíš kdekoliv, to koupíš v hospodě, na benzínce, prostě Estonci to fakt jako jedí. A ono to jako není špatný, ale ta první chuť, to první požití je docela jako náročný. No to sladkoslaná, kyselo, vajíčková chuť je děsivá. OK, já svoji chuť zaženu. Co vás čekalo dál? Co jste pak dělali? Ale po požití tohodle? Ale po požití tohle se člověk většinou vyspí a tak. My hodně často nebo poslední léta jezdíme na mořský kajaky, a protože Estonsko má za prvý skvělý zákon v tom, že 50 metrů od pobřeží, jakýkoliv území 50 metrů od pobřeží je státní. To znamená, ty tam můžeš kempovat, můžeš tam přistát, můžeš cokoliv. A i ve chvíli, kdy tam někdo má zahradu, nebo tam je prostě tam ohrada pro zvířata, tak ty tam klidně můžeš přespat. Těch 50 metrů je prostě vždycky pro tebe. A většinou to funguje tak, že i když člověk třeba dojede k zahradě nějaký, protože hodně to pobřeží je třeba plný rákosí, tak vidíš, tam je molo, přistaneš tu molu a dojdeš většinou k tomu baráku a když tam někdo je, tak se slušně zeptáš. Když tam nikdo není, tak většinou tam mají kameru, tak zamáváš do kamery, počkáš, jestli někdo přijede. A když někdo nepřijede, tak se postaví stán a je to úplně v pohodě. Nikomu to nevadí, myslím, že jsou fakt strašně super. Nejsou nějaké problémy? Nebo stalo se ti, že byl nějaký problém? Hele, v životě se mi nestalo, že bych měl nějaký problém. Jediný problém, který jsme kdy měli, tak bylo s jedním milým psem u hradu Másy, kdy on odešel na večer od pána, přišel k nám, celou noc nás hlídal, když jsme spali přímo v té zřícenině, celou noc nás hlídal, ráno s náma posnídal a pak se vrátil. Takže i psi jsou tam slušní. Aha, tak jestli tohle je nejmenší problém celého toho výletu do Estonska, tak si myslím, že to klobouk dolů. Přesně tak, přesně tak. No a vlastně objednáme kajaky, naskákáme do double kajaku nebo do single kajaku, záleží na tom, jak se komu chce nebo jak kdo to umí. Já většinou jezdím na singlu, protože on je rychlejší a může víc manémrovat. A když tam mám potom ty další dva nebo čtyři double kajaky, tak mezi nimi můžu se pohybovat a když potřebuje někdo pomoct, tak tam prostě dojedu. Co děláš, když někdo neumí na kajaku? Ale to je hrozně vlastně úžasný, jo. Ano, ten kajak, když ho plně naložíš, jako fakt jako plně, což vlastně vepředu je jedna komora, vzadu je druhá komora, tak on je docela těžký a museli by přijít 1,5 metrový vlny, aby ten kajak i ty jako neschopný člověk byl schopen ho převrhnout. Jo, pokud se fakt jako hodně nesnažíš. Ale je to vlastně super, že ten balt, my jezdíme vlastně okolo pobřeží, tak tam je úžasný to, že ten balt je mělkej, takže my vlastně 90% toho času, co jedeme, tak jedeš v hloubce třeba po pás. Jo, takže za prvý ty lidi se nebojí a tím, jak se nebojí, tak nezmatkujou. Jo, protože prostě těm lidem na začátku ukážu, že když mají strach, tak z toho prostě vlezou, stoupnou si, rozdejchají to, vlezou si zpátky a jedou dál. Jo, v tom je to vlastně jako skvělý, no. Že ty můžeš jet kilometry, kilometry a seš vlastně pořád na mělčině, no. A pak samozřejmě máš vesty, máš všechno, co potřebuješ, i kdyby ses jako převrhl, ale dáváme instruktáž, lidem vysvětlíme, co je potřeba. Tam je jako jediný, co jako je dobrý, když ten člověk fakt jako umí, tak má třeba nějakou zkušenost z českých rybníků nebo prostě z řek, jako vždycky se to hodí, protože je pravda. Takže plus je, jestli předtím se Vltavu. No, je to jako super, jako Orlice by možná byla lepší, ale ne. A je to vlastně v pohodě.
Já vždycky sleduju dlouhodobou předpověď, takže víme, jaký je to počasí. Je. Ono se dá odhadnout docela dlouho dopředu. A ty vlny, nebo respektive, tím, jak jsi furt pobřeží, tak jde strašně rychle jako odhadnout, že hele, zvedají se vlny, zastavíš, vytáhneš lodě prostě na břeh a uděláš si stan a postavíš si jako kempoviště. A tím, jak můžeš kempovat prakticky kdekoliv, tak je to vlastně jedno. Jo. Prostě zastavíš a nádherná příroda, nádherná pohoda, rozděláš oheň a nic. Pohádka. Je to fakt jako pohádka, no. A ono to je právě i dobrý, že když se pak lidi ptají třeba, jak je to náročný, tak já mám nějaký plán, který samozřejmě máme, ale ve finále se vždycky řídíme lidma, který prostě s náma jedou, jo. Že ten první den dáme kratší, taky to, aby si člověk jako zvyknul, že ono to pádování přece jenom vyžaduje trochu jako jiný svalstvo. Pak druhý den je třeba delší, ten třetí je pak trochu kratší. Ale vlastně můžeme jet kamkoliv a zastavit kdekoliv, není to vůbec problém. No a když má někdo nějakou touhu, tak si může jet klidně dát na moře a vyblbnout se a zase vrátit. Jo? To je jak velká skupina jede? A dva autobusy, takže pokud se nepletu 12-13 lidí, by to mělo být plus minus. A je to malá skupinka, za mě je tohle úplně ideální, protože furt jako nikdy nikomu nevadíme, všude se vejdeme a vlastně i na tom moři, když jsou tam prostě dva lidi, kteří to trochu koordinují, jako ty ovčácký psy, tak se pak nemůže nic stát, je to super. Já jsem normálně diváci napnutý. Tady moře jsme zvládli, hady jsme zvládli, vylez na věž, která je úplně od ptáků poznačená. To je tam vlastně vidět úplně vzadu, tak na té fotografii, ta krásná procházka po pláži, tak vzadu je vidět ta věž. No. Pak se občas může stát, že třeba jako trochu fouká a tam platí taky pravidlo, že ve chvíli, kdy jsou vidět hřbety vln, tak bílý, tak už jako trošku jako nebezpečnější. Ale i vlastně projížděli jsme většíma vlnama a ona je to sranda. Jo, ono totiž ve většině toho pobřeží je písek, takže vlastně tam je písek a než tam kamen, není tam nic. Takže i kdyby se převrátil, tak vlastně spadneš do vody. A vlastně já jsem se těch pár let převrátil jenom jednou a to byla chvíle, kdy jsem měl holkám pomoct, protože se jim zamotalo kormidlo a jedna, když se odrážela, tak mě praštila pádem po hlavě, já jsem šel do vody a pak jsem se musel vyhrabávat ven. Takže to jsi ty. To jsem já, no, co si pumpuje vodu z kajaku. Ale jak říkám, to bylo za výrazný pomoci jedný z kamarádek, která tam byla se mnou. No. To jestli mu věříte nebo ne, dozvíte se v Estonsku. Ale jako fakt my tam jezdíme dlouhou dobu. A zatím všichni se s těma kajakama poprali úplně v pohodě. Já nikdy s tím nebyl problém. Nikdo nadával, že ho bolí záda, nikdo nadával, že ho bolí ručičky, ale tak s tím se prostě trošku počítá. Ale byla s náma i holčina, která byla těhotná ve třetím měsíci a úplně v pohodě. Prostě když jsme nemohli, jak jsme se zastavili. Ono je krásně, dá se přistát prakticky kdekoliv, takže není co řešit vůbec. No. A jak se ptal, co dál? Tak třeba jeden z míst, kde se zastavujeme, tak je útes Panga. Čím je zajímavý. Víš, ono Estonsko má průměrnou výšku asi 50 metrů nad zemí a plus minus, a to nejvyšší hora má 318 metrů nad, 314 metrů nad mořem, nejvyšší hora celého Pobaltí. Když tam máš potom, jak bych to řekl, útes, který má 20 metrů, tak se tam jezdí všichni koukat, že jo? Protože to je nádherný výhled, šumí tam to moře. To hraničí s vrcholovou turistikou v Estonsku. No v Estonsku jako určitě, jako tam 100%, jo? Ale ty večery prostě stojí za to, no. Prostě aromatika západy slunce. No jasně. A co je nejlepší, tady na té fotce jsou snad všichni turisti z ostrova Sanema, kteří tam ten den byli. Jako. Myslím, že my jsme tam čtyři a ten zbytek tam přijel autobusem hlavního města se prostě podívat. A večer jsme tam zase byli sami. Jo, takže... To jste tábořili přímo tady na tom? Přímo na tom útesu. A co je super, tak jednou se nám stalo, že když jsme tam tábořili, tak přijela policie. A my jsme si mysleli, že jako dostaneme jako průšvih, jako že máme průšvih, jsme tam kempovali. A ty policie prostě přijeli, koukli se na nás a říkali, psás, až budete hasit ten oheň, tak to jenom zalejte a nechybí vám něco, máte všechno. My říkám, jo, máme všechno v pohodě, jo, tak to jenom zalejte a hezký večer. A odjeli prostě. Jo, jako v Estonsku se dá fakt kempovat prakticky kdekoliv, akorát musí být slušný a dávat pozor, to je všechno. Okay. Zatím to vypadá velmi ideálně a idealisticky. Já mám ale strach, že za tím vším je nějaké ale. Tak uvidíme, jestli do konce toho našeho povídání se mi tato přetucha potvrdí nebo vyvrátí. Hele, ale přichází jenom ještě, když jsi línej a nechce se ti pádlovat, tak pak třeba musíš takhle jako tahat svou partnerku v lodi. Já jsem říkal, že tam to ale je. To je ale vlastně tak, jenom když se ti nechce objíždět, to je třeba s tou mělčinou. No. Že? Ono opravdu tam máš třeba takové dlouhé jazyky, které jdou do moře. No a ty musíš obět, že jo? A nemusíš línej, vystoupíš, chytneš to a vlastně přejdeš to. Takže i některé ty části se dají takhle chodit, jo? Je to spíš taková sranda. A pak se ti stane, a ty dny fakt já úplně hrozně žeru, kdy máš moře, které je rovný jako sklo,
A ty prostě jenom rozrážíš tu hladinu a jedeš. Jdeš nádherně rychle, ubíhá ti cesta, máš prostě krásný nebe nad sebou a pak to zaparkuješ, takhle tam prostě hodíš kajaky a užíváš si prostě večer. No. To je ta pro mě úžasná romantika. Nikde nikdo... Vy si necháváte v lodích? Jasně. V Estonsku se, nebo v Estonsku, na Saremě, aby bylo přesný, se nekrade. Ještě do nedávna se tam ani nezavírali, baráky nezamykali. A my, když jsme tam jeli úplně poprvé, tak jsem volal kamarádovi a ptám se, ale prosím tě, kde mám nechat auto? Já potřebuji, aby ho nikdo neukrát. A on říká, kdekoliv. A já říkám, či ty mi nerozumíš. A tam potřebuji zaparkovat na týden. A on říká, nebo kdekoliv, prostě zaparkuji a nech tam klíčky klidně. A fakt jako, že jo, nechal jsem ho tam, po týdnu jsem přišel a měl jsem pocit, že mi ho někdo umyl. Pak čistý, upravený prostě, nevím, no. To je hezký. Takže se fakt není vůbec čeho bát. Ne, já jsem spíš přemýšlel pořád nad tím, ale uvidíme. Ale vlastně jako na Staremě ale nejsou. Tam jako si myslím, že tam ale nejsou a to ani když jsi tam v zimě, tak tam ale není. Prostě Starema je prostě dokonalá jako. Takže to, tak tak. Co je tohle? Hele, tohle to je jeden z divů Saremy, je to Káli, což je útvar, který vznikl po dopadu meteoritu. Těch meteoritů tam dopadlo celkem 9. Takže to je jedna z takových věcí, na který se dá jet se podívat, kam samozřejmě jedeme. Potom kultura toho ostrova, větrný mlejny, prostě jich tam spoustu, které to je takový malý, říkáme, skanzen, kde těch mlýnů je několik a co je super. Oni jsou rekonstruovaní a jsou úplně funkční. Takže jednou ročně si tam můžeš dokonce přijet jako zamlít a udělat si prostě to, no, udělat si svůj mouku. Takže to je v tom období tam jedete? Ne, ne, ne. A ten festival tam myslím... Já jenom, že by si naši cestovatele přibalili pitlík. Žítá pšenice. A ten festival myslím, že probíhá někdy na jaře. Že tam on sám dělá festival piva a tak. Takže to je takový... Ona celá ta Sarema je hodně komunitní, taková jako uzavřená. Takže, nebo uzavřená, jako spíš taková komunita lidí, kteří se mají rádi a vymění už si věci a tak. Takže jako boží. A nezamykají auta. To je pecké. Na jaké město teď koukáme? Hele, tohle to je Tallinn, protože během té cesty nezůstaneme jenom na Saremě, protože já bych tam klidně zůstal, jako mě to tam baví. Ale podíváme se do hlavního města Tallinnu, o kterém se říká, že to je taková, řekněme, malá Praha, hodně často. Dokonce je tam hospoda u Švejka, která Čecha v životě neviděla, ale to nevadí, prostě je prostě u Švejka. Jako majitele nebo jako hosta? Já jsem, že majitel ani hosta. Když jsem tam byl poprvé a naposled, tak jsem dostal, Starobrno, ale vůbec mi nedošel, jsem v Brně. A dostal jsem Starobrno a k tomu jsem dostal guláš. A když jsem číšníkovi řekl, že ten guláš je strašně moc jako ostré, tam je hrozně česneku, tak on mi řekl, že čím víc česneku, tím víc je to český. A od té doby jsem tam nebyl. To je dobře, že jsi nedal makový buchty, jo. Jo, že tak, ale samotné město je fakt jako nádherný a historicky krásný, je to hanzovní město a jsou tam nádherný kostely, pravoslavní a tak. Mám několik vynikajících galerií, takže i tam strávím jeden, dva dny úplně na závěr. Většinou se tam jako podíváme a užijeme si tak nějaký dobrý jídlo a takový věci, takže to je super. Tyjo. Co to pivo je? Mluvil jsi o něm na začátku. Jak je chuťově? Hele, chuťově je dobrý. Oni vlastně mají několik nebo dva velký pivovary, Rok a Saku, a plus spoustu jako dalších. Takže to je fakt jako pitelný a jako zvykneš si na něj po nějaký době. A třeba co je ale zvláštní, oni tam mají taky piva některých, které mají třeba 9% alkoholu, 12% alkoholu a tak. Že člověk někdy musí dát trochu jako pozor, na kterou tu lahev zrovna šáhne, protože některý jsou fakt silný. Okay. Říkal jsi jeden, dva dny v Tallinnu. Jasně. Nemáte chuť pak prchnout někam ven? Hele, nebo prcháte někam ven? Ale samozřejmě prcháme. Jako já jsem člověk, který má rád prostor venku. A já když můžu být venku, tak jsem šťastný. A ono je jako dobrý, že v tom Estonsku těch měst moc není. Takže tam jsou tam spíš menší vesničky nebo menší městečka. A jsou tam bažiny a bažiny miluju. Takže my jezdíme do Národního parku Lahema nebo Soma, záleží, kdy se nám chce. A vlastně tam se můžeš projít po cestičkách mezi bažinama, a nebo pokud jsi fakt drsnej, tak si můžeš jít sněžnice a můžeš jít přímo přes ty bažiny. Takže zase boty do vody? Jo, tohle to je taky dobrý boty do vody, a nebo rovnou trekový boty. Jo. Ono jako většinou jdeš pár centimetrů v té vodě a je to docela zábava. No. A je dobrý mít průvodce, protože ono... Některé ty místa jsou takový, jak bych to řekl, trochu zrádný. No? Jakože není to úplně jednoduchý vidět, kam šlápnout. Tohle si myslím, že na šumavských rašeliništích člověk nezažije. To asi ne, ale myslím, že by tam bylo jako možný. Tam jenom stačilo někoho, kdo se v tom vyzná a kdyby to šlo, no? Jako je to super.
No a potom většinou nebo občas ještě přespíme venku i v centru. A to je právě ta chvíle, kde já vždycky říkám, že je nutný mít ten respirátor. Respirátor možná také. Tak možná uvidíme, respirátor. K jaké straně se přikloní. Ale hlavně něco proti komárům, protože tady na straně komáři nejsou, ale tady ve vnitrozemích je strašně moc. A my tomu říkáme, že tam funguje dvoufaktorová ochrana. První, že na sebe stříkáš ten spray a když ten spray přestane fungovat externě, tak vezmeš lahé vodky a funguje to interně, aby ses prostě vyspal. Důležitý je se nesplect. No, to jako jo. No, jako záleží, kdy to už začneš používat. No. Tady ty přístřešky, které teďko vidíme, jsou tam běžné nebo je to nějaká ojedinělá anomálie? Jsou tam naprosto běžný a vlastně ještě když hodím klidně zpátky, tak tam zase vidíš přístřešek, grill a vzadu ta bouda na dřevo. Jo, opravdu co 20, co 30 kilometrů, kdekoliv. A pokud jsi v supervém místě, tak tam máš takovou bažinu, kde se můžeš ráno vykoupat. Prostě si skočíš, zaplaveš si do rašeliny a je to super. Já jsem přemýšlel jenom nad tím, když se chceš ráno vykoupat a umýt se, jestli koupání v rašelině je to pravé ořechové, ale... Hele, tohleto není úplně rašelina, je to jako rašelinová voda, která je vlastně naprosto čistá. Ona je mrtvá, tam vlastně nejsou žádný bakterie, nic, takže vlastně jo, je to úplně super na koupačku. To jo. Pořád diváci čekám to ale. Hele, furt tam není, jako. Ne. Třeba, co může být ale, hele, pokud ti vadí hezký večery na pobřeží, západ slunce, romantika, tak tam nejezdí. Okay. Pokud ti tohle vadí, tak to možná by mohlo být. Já si myslím, že takový jako... nikdo tam na světě není, že by mu vadilo tohle. Pokud se někdo takový najdete, napište mi mail. Já bych chtěl někoho takového poznat, ale myslím si, že ne. Taky myslím, že je. Možná hledáme bílo černou labuť mezi bílými. Jo, takže tohle je severní pobřeží. Třeba. Severní pobřeží, ale na tomhle obrázku jsou miny proti lodím. A to jsou pozůstatky z druhé světové války, ale to jsou samozřejmě atrapy, protože tady ten velký kámen, který tam je, a tak to je vlastně památník bojům, který tam byl v roce 1944, myslím si, že by byl přesný. Jo, takže to je to. Ano, jako obecně ta historie, třeba i novodobá, je v Estonsku docela dost zastoupená. Tohle to je přístav, který byl tajný po desítky let, protože se tam provádělo odmagnetizování ponorek sovětských. Takže tam vlastně nejeli ponorky, oni odmagnetizovali, aby nebyly vidět na radaru. Teď je to přístupný, dá se tam prostě krásně jít, asi za 3 eura tě tam pustí a tak. No. A nebo zase můžeš dojet do městečka Rakvere, kde je takhle obrovský bake, a ten je tam, protože všechno, nebo ne všechno, ale většina masa v Estonsku pochází z města Rakvere, které je město řezníků, že oni nechali postavit takovou sochu a když jsi pořádný kus masa, tak do Rakvere a tam jako boží stejky a hamburgery a všechno a tak. Začíná se moje myšlenka o ale rozplývat. A fakt není, hele, jo. A možná by mohlo být ale, pokud se bojíš. Tak tohle je hrad právě taky v Rakvere, těch hradů je tam jako spoustu. Už bylo docela jako divoký prostor ve středověku i posléze. Třeba tady jedna z nejděsivějších, jak bych to řekl, sklepů strachu. Protože tam, když nahnali i dospěláky, tak jedna paní teď utekla, že už tam nikdy nejde, už tam nikdy nepůjde. A my, když jsme tu procházeli ve čtyřech, tak naše holky si taky malem jako ucíkly, že to je jako sklepení, které je tak hodně děsivý. Ale super, jakože. Takže... Hele, za mě dobrý. Mně se to líbí. Návštěva v Rakovišti je povinná? Hele, nebo si tam chodíš pro náhradní díly? Hele, tohle to za prvý, jako on to je v Rakovišti, jo. A náhradní díly, tohle to je zahrada jednoho pána, který je naprostej fanoušek starých sovětských aut. A najdeš tam všechny auta od nějakého roku 45 do 90. let vyskládaný a můžeš se projít a fotit. To úplně boží místo prostě. Takže to je vlastně soukromý muzeum? Je to soukromý muzeum, přesně tak, malinkatý vesnice, kterou musíš hledat, ale když ji najdeš, tak zaplatíš pár drobných, platí se dobrovolný příspěvek za vstup, můžeš tam jít jak dlouho chceš a má tam i třeba pojízdnou saunu udělanou z statrovky, z gazíka velkého a různý hasičský vozy a tak, jako fakt boží to je prostě. Takže i to se dá v Estonsku najít. Kromě tohohle muzea chodíte i někam jinam? Ale... A kdyby náhodou se našel nějaký divák, který si řekne, aha, Estonsko, musím tam projít muzea, protože estonský muzea jsem ještě nestihl pozbírat. Hele, chodíme vlastně v Tallinnu během těch našich 2 dnů. A většinou, když je škaredý počasí, tak chodíme do jednoho velkého muzea, který se jmenuje Lenusadam. Je to muzeum hydroplánu. Prostě je to vlastně bývalý přístaviště hydroplánu a já mám hrozně rád, protože Estonci chtěli mít muzeum v ponorku, teda ponorku v muzeu, a když zjistili, že žádnou ponorku do muzea nedostanou, tak vzali ponorku a okolo toho si postavili tohleto muzeum.
A on je nový, je úplně hypermoderní a je to vlastně superový. A my, když tam jdeme, tak já jsem tam byl 3x, 4x a vždycky tam strávím hodiny, protože tam si můžeš vyzkoušet různé věci jako tlak vody, takže strčíš ruku do takového přístroje a ono ti taky dvě věci ti tlačí na tu ruku a ty zjišťuješ v 5, 6 metrech a tak. A je tam to hrozně moc, jo. A ono to je dělaný pro děti, ale většinou vidíš ty děti, jak tam sedí, že na těch židličkách a malujou si a tatínci tam prostě zkouší ty věci. Takže tohle to za mě je fakt jako úplně boží. To je všechno. Je to všechno, no. Jako, hele, myslím si, že je toho dost. A nemáš tam ještě slide poslední? Ale mám tam ještě. Děkuju. Poslední. Já jsem na něj čekal jako na smilování. Drazí diváci, pokud jste čekali na ale stejně jako já, a ale nepřišlo, a pořád máte takové mírné nutkání, že vám tam něco chybí, vyjeďte. Podívejte se na naše webovky www.kudrna.cz anebo pro vás staromodní miláčky něčeho tištěného, náš kudrnovský průvodce. Napovím vám stranu, strana 80. A to, ve kterém je to řádku, to už si, milí diváci, najděte. Protože Estonsko je úžasná země, nemusíte se bát ničeho, protože všechny strachy už jsem za vás vyčerpal já. Můžete tam vyrazit s naším kudrnovským průvodcem Jiřím Kalátem a ten datum, který vidí diváci, je pravdivý? Ano, ten spodní. Ten spodní, protože ten první je vzpomínka na loňský rok. Přesně, protože tak. Na tohle se zapomenout nedá. Takže příští rok s Jirkou v Estonsku na viděnou. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.